ty moje. Jestli vymyslíš něco lepšího než je pozorování, tak prosím. Děda nebude fotit. Půjdeme Hopi. na festival hory. Tam jsme měli jít školu. Skákej, Lili, skákej. Nudnější než chci jet celý den na mraky. Jo, to je přece nejnudnější. Není tam žádný zajíc na kole. Je to zajíc na kole. No jo. Hopi, hopi, hopi. 5, 4, 3, 2, 1. Nelíbila se ti nevěsta z Paši? Nemůžu. Co ta svatba? Holky je mají Všichni rádi. ahoj. Koukej, že tam je. Zašli laskominy. Tohle je děsně Teď skáče dlouhý. hodně. Musíme